Vatikán ještě a hodně hodně práce pro českého závodníka, kterým Vatikán po jedním z českých závodníků se posunul až do elitní pasivky. Matý Průder, který v tuhletu chvíli už rád tak jako odjel a potřebně jsme tady viděli na druhém českém. Bohu, nebo bude trvat, než tam pokáže, že je na celou a jo.